Takže já vás vítám do videa a dneska tady máme aktualizace. Dnešní aktulky jsou takový dost obyčejní, je přidaný, řekněme, aktulky ohledně Silvestru. Akorát tento rok Silvestr bude v vesničce, že nemůžete pouštět rakejtle nějak v okolí, a tady v Čorviku, co jsem tak pochopila nejspíš. A každou hodinu se tam objevuje ohňostroj, takže je to takový, že nezáživný, ale pojďme se teda na to podívat. Nevím, jestli teda něco jako plánujou, nebo nějak neměli nápady, každopádně přijde mi to tady ten rok takový slabší, nehledě na to, že jim servery totálně jako bugujou. Když jsem tady byla včera někdy večer, prostě asi v okolo 9. hodiny, tak se nešlo absolutně teleportovat přes auta, který vás teleportil čas za 15 minut a co? Nevím, prostě měli totálně nějak zpomalený servery a no. No, nebylo to moc příjemný, ale uvidíme, no. Koukneme se teda, co tady bylo, nebo co tady přidali. Přidali nějaký pódium nebo tak něco. Doufám, že jste si užili svátky, že jste dostali to, co jste chtěli, a i kdyby ne, tak nebuďte smutný, protože občas vám rodiče nemůžou dát to, co byste chtěli. Takže tak, a co my tady máme? Koukneme se teda na to. Zkusíme to vzít nějak rychle, protože je to takový, že jenom tak pokecám a tak. Chtěla bych se zeptat, jestli máte nějaký tip na klávesnici. Podsvícenou, modrou nejlíp, ale aby byla tichá, za nějakou rozumnou cenu, nechci jako vypláznout úplně nějaký nekřesťanský peníze, ale prostě nějaký, za nějakou v pohodě cenu, řekněme, a aby byla tichá a modře podsvícená. Jsem náročná, já vím, ale kdyby náhodou, tak určitě. Ono se je tady hrozný spam, takže to uděláme rychle, protože mě už schání evidentně, takže se zkusíme kouknout. Já jenom vypnu Discord na chvilku, mám tam hrozný spam. Jsou, jo, tady jsou tyhle ty ohňostroje a tak dále. Já nevím, jestli to takhle bylo i minulý rok, myslím. Ale dalo se pouštět i jako v okolí toho Čorviku. Tamhle je to pódium, ale koukneme se tady na tyhle rachejtle. Jak to máte vy, o Silvestra pouštíte rachejtle a tak? Protože mě tohleto, úplně tohle není věc pro mě, takže u nás se jako nikdy moc nepouštělo, i když jsem jako malá hrozně chtěla. Ale prostě u nás to bylo, že ne. koukám, že tady jsou i lampiony, tak koupíme modrý, symbolicky. protože modrý mají své kvíšek. Tak. Není to nějak tak drahý, akorát tam jsem koukala, že nějaký je za 300, takže ale není to zase tak strašně. Koukneme, co to udělá. Tadá! Klikotoč, dobře. koukneme se, co to udělá dál. Takže, ukáž. Přímě s tou hrou by si mohli víc pohrát, nevím proč, ale v poslední době mi připadá, že hodně věcí jako odbývají. Ne koně, teda, ale takovýhle věci, jakože třeba ty Vánoce byly takový prostě odbitý, víš, jako fakt velký event, že by mohli něco vymyslet. A bylo to celkově takový odbitý, vlastně bylo to stejný co minulý rok, tak je to taková škoda. A tady to samý prostě, no. Páni, to jenom vyletělo, to jsou ty vočangu, takový ty. Tak jo. Páni. Takže za mě je to takový, že smutný. Je to čistě můj názor, můžete si myslet, co chcete, můžete říct, že jsem rozmazlená a nevím, co dál, jako, ale prostě je to přijde takový nezajímavý, nemůžu si pomoct. Prostě, já si to hodím jednou, ten ohňostroj, ale pak je mi to prostě k prdu. Takže tak. Rozhodně chci do nového roku ještě něco natočit, takže se nemusíte bát, že bych nic nenatočila nebo tak. A ohňostroj bude 40 minut, takže to tady fakt čekat nebudeme s prominutím, ale můžete se sem přijít podívat sami. Aspoň menší důvod, proč přijít na Sesko, ale říkám, já Sesko už moc nehraju, takže já sem chodím hlavně kvůli questům, který nejsou v poslední době, nebo nebyly v poslední době, nevím, jestli plánují nějaký story questy, proto jich moc není. Tady ty lampionky, teda to je hezký, to se mi líbí, ale nad tou vodou ve Forpintě je to takový roztomilejší. Takový tematičtější, ale tohle je taky moc hezký. A, pojďme to tady proběhnout, jasný, to tady nebylo, to tady si můžete sednout, i tady můžete pouštět lampionky, tak to je cute. O, i tady si můžete sednout, tak tohle je hezký. Aha, a tam je diskotéka, dobře. Tak já ten oheň tak nesnáším, fakt Sesko neumí animovat oheň. Fakt je to tak divný prostě. Du. Okay. Počukáš.
Dance. Dance. Kámo, ta to rozjíždí, pojď. To je jak já, když tancu. Barabím, barabum, barabím. Ani žádný speciální tanec, jasně, vyvali se ve sněhu, proč ne? Pojď, neboj se toho. Ok, tohle známe. Necháme to být. Jasný, dá se tancat i na pódiu, to je hezky nahoru. Tady, oh, hustý. Počkej, akorát sice nechápu ten počítač, jakože tady přijdou a napíšou si, jakože co chtějí a ona to pustí, nebo orvat. Proč tam má příkazový řádek? Halo? Fakt bych nechtěla pouštět songy přes příkazový řádek. Kup si Spotify! No way. Ten co tady dělá? Proč má stejný dance move jako my? Řekni mi, že se vyválí ve sněhu a umřu. Prosím, nedělej to. Fakt to nedělej. Ne, vypadá, že to neudělá, ale je to strašně divný. To je tak divný, proč to dělají? Proč se na to nevykašlou, když to vypadá takhle blbě? Já nevím, se prostě nelíbí. Jakože tohle to je hezký, ale je teda vtipný, že tam tancuje, ale mohl by tancovat trošičku líp jinak. Oh, tohle je moc hezký. Já se omlouvám za ten nehorázný spam, fakt se omlouvám. Ale svátky, you know, tak kecáme mezi sebou tak. Takže byste se taky měli družit, přáteli. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, každopádně nic jiného tady nevidím a ukončíme to asi takhle, protože nic jiného nevím, co tady. Takže tak, je. Jasný, ten vzadu, tady to, dobře. Takže si se můžete jít zatancovat, pustit si lampion a tak. A jo, tohle bych mohla sebrat, když jsem tady u toho. Tak, dobrý. Takže já vám děkuju, že jste se koukali na tohle video. Můžete napsat váš názor na tyhle aktualizace, za mě je to takový prostě suchý, ale ok, spíš trávíte, strávte? Spíš buďte na Silvestra asi se svojí rodinou a v okolí a tak. Každopádně na Silvestra už určitě ode mě bude stream, protože já se tohle moc na to. Já jsem takový introvertík, radši si zastreamujeme s N. Tentokrát můžeme streamovat i hry, takže můžete napsat do komentářů, jaký hry byste chtěli vidět. Může tam být vlastně jakoby v pozovkách cokoliv. A udělám asi na to určitý program, který prostě odjedeme až do té půlnoci. Každopádně 10 minut před půlnocí já určitě zmizím, abych si ťukla s rodinou, takže s tím určitě počítejte. Ale to všechno uvidíme v asi informačce možná a tak. Děkuji, že jste se koukali a zatím čus!